Tak jo, právě jsem před plicním a rehabilitačním oddělením Masarykovy nemocnice. Jsem tady na rehabilitaci. Sanatorium je v krásném parku, který má ale jednu obrovskou nevýhodu. Je totálně zastrčený a pěšky pro špatně chodícího člověka je těžký se kamkoliv dostat. Naštěstí tady mám svůj vymazlený vehikl s 1,5 kW motorem, se kterým určitě přece nebude problém se po severní terase a po Ústí pohybovat. Univerzitní město, krajské město s krajskou nemocnicí, tak uvidíme, jak to bude. A to si takhle jedete. Tamhle končí chodík na zastávce. Přechod. Tak. A jste v prdeli. No a cesta zpátky by byla asi taky zajímavá. No jedeme dál, někudy to objedeme. Máme motor. Tak tamhle tu kaskádu určitě bez problému jedeme po silnici. A jo, tady se vrací nějaký chodník, to bude pohoda. A ups. Tak nic. Tak nic. Kdybych mohl jít po chodníku, tak nic. A tady nic. Tady nájezd. Nic. No, tak nevím, no jedeme dál po silnici. No, tak jsem tamhleto nájezdový peklo objel po asi nejrušnější křižovatce tady v nemocnice, ale tady je přece univerzitní nemocnice. Nebude problém tady projet. Určitě se někam dostane. No, tak tohle ještě jde. Uje. Tak. Co na to řidiči? No, nic moc a jsme u nemocnice. Nájezd. Na co? Nájezd. Na co? No nic. Tam jsme sice mohli najet u přechodu, ale nahoru bych se nedostal. No tak jdeme dolů. Někde z nemocnice krása. No, pojedeme kousek od branky. No. Takže to vší. S dovolením. Děkuju. Tak. No, parkující jelítko. Výborně tady. No to je ale krása. Tak jsme 100 metrů od nemocnice a už jsme v hajzlu. Au! Ty vole. A nic, jedeme dál. O, to je krása. Sen každého vozíčkáře. Další nájezd. No, a tohle se asi možná radši vybodnu. Přece můžeme jezdit po silnici. Proč bychom dělali nějaký bezbariérový chodníky? Tak jo, hele, tohle musím. Teď hora od nemocnice, tady se to dá celkem dobře projet. Jedu dál, potřebuju na Všebořickou nahoru, tamhle je rekonstrukce. Chodník končí, až tam záru je označený, takže zpátky, zase sem, přes přechod, tak. A teď to začne být zajímavý. Tak. OK. Tak. A tady můžu jít třeba do prdele, ty vede.
Fuck off, nějaký vozejčkář. Takže po silnici, 4proudovka, 70 km za hodinu. Bude někde nájezd. OK, jdem. Fajn. Super. No nic, tady je nějaký pokus. Jaká krásná cesta. Tak. Už abych měl to odpružení. Že takhle Ústí v okolí univerzitní nemocnice vítá kohokoliv, kdo se nepohybuje úplně nejlíp. Oj. Ty krásy. A takhle můžu pokračovat až na Všehovořickou. To je mazec tohle. Už jsem viděl hodně blbých měst pro vozejčkáře, ale tohle je síla. Jsem zvědavý, jestli tohle někdo překoná. Tak, máme za sebou další kousek cesty okolo Bukovského kruháku. Takže tamhle vzadu je to celý zavřený, takže objíždíme tímhle směrem. Pardon, tak tamhle jsme nějak projeli. No a tohle je opravdu perlička. Takže buď vrchem přes Všebořice, obět to celý, anebo tady jelení skok, tamhle jelení skok, tamhle jelení skok a věřte nebo ne, tamhle je další jelení skok. A takhle vypadá většina chodníků až nahoru ke Kauflandu a k Lidlu. Tady nechci. Nevím, jak to se stříhám na Reels tohle. Začíná mě to město fascinovat. Další jako geniální místo je tohle krásný sídliště na Všebořický, kde se jako asi dobře bydlí. Tak. Přes tuhle rušnou silnici tady máme skvělý nadjezd, výborný nápad. S kočárkem a pořádným záběrem asi možná. Já mám 1,5 kW a ten motor je fakt, myslím si, docela slušný. Tohle nemám šanci vyjet, no tak holt, nebudeme mít ten luxus a budeme muset přecházet. Tak se na to jedeme podívat. Tady to ještě jde, ale jak se chce tamhle někdo dostat k tomu přechodu, to fakt nevím. Tak uvidíme. Jestli mě někdo pustí. Oj. Dívejme se na to. No tady už to aspoň trochu jde. No. To je prostě mazec. No nic, tak už jsme u krámu, ale tohle je fakt zážitek. Tak jsem zpět v bezpečí ústavu. Musím říct, je to pecka, ještě jsem neviděl město, kde by bylo víc nájezdů pro popelnice, než pro vozejčkáře. Tak ještě pár hezkých fotek ze severní terasy. Doufám, že tady nikdy nebudu muset bydlet. Pecka, ne? A jestli si někdo myslí, že jako si jenom stěžuju, srovnání s Teplicema za průjezd celým městem, od lázeňského domu Beethoven až na Hvězdu jsem měl jediný moment, kdy bych měl problém bez pohonu. Jinak bezbariérový město, takže Ústí prostě trága. Pecka.